Vaše svědectví o psychologických operacích, které americká a britská armáda používala proti americkému obyvatelstvu, je opravdu znepokojivé. Mohl byste to prosím podrobněji rozvést? Protože věřím, že Američané to musí slyšet. Opravdu to potřebují slyšet. Ano, teď víme, co se stalo. Po válce proti teroru USA použili taktiky boje proti terorismu a povstání proti populismu. Nejprve na Blízkém východě během arabského jara, pak ve východní Evropě při barevných revolucích. Sociální média byla využita k podněcování revolucí tam, kde jsme chtěli změnu režimu, a cenzura tam, kde jsme chtěli potlačit protichůdné názory v oblastech, které jsme chtěli stabilizovat. Tyto taktiky byly poté obráceny proti americkému lidu po populistických revolucích v roce 2016. Nejprve jste viděli Russiagate, myšlenku, tuto divokou konspirační teorii, že prezident Trump byl nějakým způsobem ovládán skrze sexuální vydírání Rusy. Ale pak jsme také viděli velmi propracované úsilí udělat přesně to, co dělali v zahraničí, vytvářet malé výbory odborníků, aby rozhodovali, co je pravda, a na základě toho požadovali cenzuru. Zmínil jsem také proaktivní vlivové operace, z nichž nejvýraznější je laptop Huntera Bidena, velmi nelegální, viděli jsme mobilizaci zpravodajské komunity. V nejnovějším článku, který jsme dnes zveřejnili, jsme zdokumentovali, že Agentura pro mezinárodní rozvoj dohlížela na převzetí nezávislé investigativní žurnalistiky v Evropě a globálně prostřednictvím OCCRP a údajně nezávislých novinářských organizací za poslední dekádu a půl s cílem kontrolovat informace a ovládat hlavní média zabývající se investigativní žurnalistikou. Psychologické operace, PSYOP, jsou operace, jejichž cílem je zprostředkovat vybrané informace a ukazatele publiku s cílem ovlivnit jeho motivy a objektivní uvažování a v konečném důsledku i chování vlád, organizací, skupin a velkých zahraničních mocností. Účelem psychologických operací Spojených států je vyvolat nebo posílit chování vnímané jako příznivé pro cíle USA. Jsou důležitou součástí řady diplomatických, informačních, vojenských a ekonomických aktivit, které mají USA k dispozici. Mohou být využity jak v době míru, tak v době konfliktu. Existují 3 hlavní typy: strategické, operační a taktické. Strategická PSYOP zahrnuje informační aktivity prováděné vládními agenturami USA mimo vojenskou oblast, ačkoliv mnohé z nich využívají prostředky Ministerstva obrany. Operační PSYOP jsou prováděny v celém rozsahu vojenských operací, a to i v době míru, ve vymezeném operačním prostoru s cílem podpořit účinnost kampaní a strategií velitele společných sil. Taktická PSYOP se provádí v oblasti přidělené taktickému veliteli v celém rozsahu vojenských operací na podporu taktické mise proti silám protivníka. Psychologická operace, PSYOP, momentálně probíhá v Evropě s cílem poškodit Ruskou federaci a vytvořit u občanů EU domněnku, že Rusko je agresor a hrozba, kterou je nutno vojensky zastavit. Tato operace byla spuštěna Obamovou administrativou a ani nová Trumpova administrativa vlády USA ji zatím nezastavila.